Takže čau lidi, já jsem Froggy a vítám vás u našeho třetího let's play ze hry For Story. Minule jsme skončili, mám za to, že tady. Nejsem si ale úplně jistý. Jo, myslím, že jo. A rozhodl jsem se, že nebudou videa každý den. Budou ten obden, nebo podle toho, jak se to povede. Ale hlavně kvůli tomu budete mít videa půlhodinová, takže budou delší, mnohem delší. A taky se teda tam budou dlouho hrávat. Což nám však ani tak nevadí. Pište mi do soukromých zpráv nebo přímo pod tohle videa. Jestli chcete víc videí, ale třeba 15 minutový, 12 minutový a tak dále. A nebo jestli chcete mít video obden nebo každý třetí den, ale zase 30 minutový. Pište mi to, je mi to nějak jedno. Ale když bych vám poradil, tak lepší je to delší, protože nemusíte furt přepínat z videa na video a je to plynulý, takže znamená, že tam bude míň o screenu a víc timelapsu. Teď jsem se to asi posral, protože chci, pardon, protože asi umřu, neumřu, snad ne. Šaty baroku máme hotový, OK. Tak za to dostaneme, doufujeme ten level, no to asi ne, ale doufám, že jo. Ne, to vážně ne, ale tak špatný by to nebylo. Zrovna koukám tady na hodiny a jakmile tam bude na hodinách, budu mít nějaký ten údaj časový, tak stopnu videa, tak nějak. A dnes je vždycky, to vás nebude zajímat, to nemusíte. Jdeme na to, rozhovor s výrostkem baraku, rozhovor s kapesním zlodějem, rozhovor, jo. To jako máme rozhovořit jako ručně, OK, tak proč ne, no. Mě to nevadí, já si s nima popovídám ručně. Jako já s tím nemám žádný problém. Já si teda s váma jdu popovídat, jestliže chcete, ale. Takže vy si chcete jako popovídat, jo. Ale. Jo, dobře, chcete si se mnou popovídat? Zloděje, jasně, se zlodějové. OK, takže rychle. A budou videa teda úterý, čtvrtek, sobota. Asi, nebo uděláme to jinak. Videa budou od příštího týdne. Budou videa jinak. A tady upravím, anebo by bylo lepší, kdybych to našel tady. A dělám to od znova. Papírek. A videa budou v pondělí. To se mně hodí i jakože kvůli škole. Míč blbej. Ježišmarja, já jsem taky blbej, protože nemůžu nic najít. No, něco jo, ale nemůžu najít to, co hledám. No, vezmu si třeba tuhle ministerstvo. OK, takže videa budou v pondělí. To taky píše, že to nepíše. V pondělí budou videa. A ve čtvrtek on jde do mě, to je svině. Ale já si tady podám. Ale já chci najít tam tu tušku, to aspoň nějak píše. Počkejte chvilku. Jsem tu. Dobrý. Takže už jsem nějakou našel, takže pondělí, čtvrtek a sobota. Ne. Jo, sobota. Sobota. Pak to však nějak přendáme. A to chci nějak upravit, aby to bylo hezčí. Takže zrychláme. Poslední pokus. A zatím bychom mohli si popovídat s těma bleskama. Šup. Takže videa
videa na YouTube budou, aby se to nějak hodilo v obou stranám, což je mě a vám, tak já bych to dal tak, ty vole. Hele, ty luntare, teď se ti nemůžu věnovat, no, ale ty mě asi jo. Já ti takhle omráčím. A nebo ne, já si tě nebudu všímat, to bude asi lepší. Ty krása, mám málo životu. Tak. Úkol mám hotový, ale teď rychle na koníčka. Ty jsi svině, luntare. No, ty jsi bum bam bam. No nic, takže musím se dostat sem. Takže videa na YouTube budou, jak jsem říkal, v pondělí. A středa. A pátek. To bude asi lepší. Jo, to bude mnohem lepší. Jo, to bude 1000krát lepší. A protože školu mám do 3, ve čtvrtek, to se mi hodí. Takže videa na YouTube takhle. A ještě pro informaci, takže v pondělí bude asi, ne, co bylo včera byl čtvrtek. Takže, no, ve středu bude Minecraft. Tak. Takový ty let's play a jasný. OK. V pátek bude For Story. Což je dneska, takže nevím, jestli to stihnu zrenderovat, ale měl bych. Tak dobrý. A v pondělí bude asi ten Gothic 3, pokud ho budu hrát, samozřejmě mám ho koupit, tak ho využiju. Gothic 3. A ta neděle je taková univerzální, to pochybuju, že bych mohl, ale když tak to budou Piráti z Karibiku, co to melu, ne, bylo by to Karovjan Nest, což je taková divná, takže tu ne. Takže tyhle 3 hry budou takový 100%, takže v pondělí bude Gothic 3, ve středu Minecraft, pátek For Story, takže no, já bych to stihnout dát na YouTube zrenderovat, uvidíme. Jo, jsme tady už 8 minut, nebo tak nějak. A moc jsme to nestihli, nevadí. Takže, mám tady to nalepený, videa na YouTube, pondělí jasný, středa jasný, pátek je jasný, OK, takže. Rychle. A ta neděle bude univerzální v tom, že v neděli budou veškerý ty, no vlastně jinak, v neděli budou speciální mapy, což jsou jako ty adventure mapy a tak dále. Potom další věc, v neděli jsou ty univerzální mapy, to jsem teď říkal, že jo. V neděli budou ty univerzální mapy, což jsou ty adventure mapy, různé ty spellbooky, skyblock, prostě takovýhle. A v průběhu týdne, třeba i v pondělí, i ve středu, i v pátek, prostě pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, v neděli, takže každý ten den někdy bude týdně 2 tutoriály. Asi. Řekl bych, že jo. A ty tutoriály budou jak z Minecraftu, tak ze všech takových obecenských věcí. A když ty tutoriály budou kdykoliv, takže v neděli ty speciální mapy. Jo, takže úkol máme hotový, tak úkol bychom mohli mít. Bylo, nebylo. Wow, to slyším teď poprvé, slovo bylo, nebylo. Jasný, provést. OK, tak. Doufám, že se vám ten timelapse, což byl ten, myslím, že první díl líbil. Pustil jsem vám do toho nějakou tu muziku.
tady v tom už nevyznám, OK, ale celé by se mi hodilo, kdybych našel tu tušku, ale to teď hledat nebudu, to budu hledat, tady je, ne, to není ona, to je tušek, ale žádná, vždycky ne ta, co potřebuji, ne, já uklidím stůl a zase rodiče nebo někdo, možná i kámoš tu nás byl, tady udělat takový strašný bordel, papíry všude, tušky, tušky jsou moje, moje chyba. Tak. To půjde vyhodit. To půjde asi sem, to je nějaký, to je máme. Tohle půjde sem, tohle sem a tohle to si nalepím sem na monitor. To jsou ty videa, jak budou, bych to nezapomněl, ale až to budu vědět na 100%, tak to sundám. Tak, bělítko nepotřebuju, papíry budou vyhodit. A už tady mám místo, OK. A ještě tady udělám to, že si tu klávesnici dám na ten horní stůl. Ježišmarja, já se v tom ani nevyznám. Pane bože, to je něco. Když někdo něco neumíte, něco. Tak, dobrý. Ještě by to chtělo takhle, tak. To už je lepší. Jdeme. Ježiš, ani nemůžu už chodit. Pajonem, to je blízko na to. No nevadí. To by tak mělo vadit, že jo? A děkuju za 10 odběratelů a 121 shlédnutí. Těch 121 shlédnutí už jsem měl, hodně jsem jich měl, přes 100. A to proto, že ten kanál se dřív používal na točení vlogů. Takže asi jste ho viděli, asi ne, nevím. Spíš ne, protože jako ne úplně vlogy, spíš takový challenge. Ale challenge ty budou patřit do té neděle, takže v neděli budou, prostě to nebude, v neděli bude prostě nějaký překvapení a to něco bude, takže nejenom speciální mapy, jak jsem říkal, ale prostě tak dále. Prostě těch víc věcí bude. A naším úkolem je dneska udělat aspoň ten 16. level, když to pochybuju. Ale bylo by to dobrý. Takže proč ne, že jo? Jo, ty máš plně důležitý úkol, nepovídej. Tak, provést. Jo, ty chceš úkol, nech mě na pokebe. Od 18, OK, takže remix na pečeť, ale já teď nemám žádný úkol. A to se mi vůbec nelíbí. Mám tady úkol. Tenhle. OK, takže tady. Tady máme úkol, mluvit. Akceptovat. Ika, yeah. To jsou tu ty tam ty. No, ty znám. Jsou slabí, ale nebaví mě to zabíjet. Nebaví. Ale já bych mohl udělat ještě jednu věc. A jestli to pomáhá. Jakože by si nasedl na toho koně. Víš, co tady vůbec nasedl na koně, ty? Jo, nevíš. OK, takže ty nevíš, co tady nasedl na koně. Štveš mě, no proto. Jo, ale to už vyprchalo, OK, takže mi to bylo chytře. Nevadí, takže. Dneska je pátek, dneska bude video for story, ve středu bude Minecraft. A v pondělí Gothic 3. No, v pondělí to budu stíhat jen tak. Ale ještě pro info, tak, v ten pátek budou z For Story videa dlouhý přibližně 30 minut. Z Minecraftu budou nějakých taky 30 minut. A z Gothicu 3 nějakých 20 minut. Přibližně samozřejmě. Já Ika jde po mně, pane bože. Já tady hraju. Ale jako to si jako mohl si něco říct, že jdeš po mně, hochu. Já vím, že jsi jakože nechtěl, ale tebe už jsem jednou dal, tebe si já pamatuju.
Co ještě omráčím, co budeš dělat? Jo, ty jsi vůl. Pane bože, co děláš? Co děláš? Že zabiju prostě, normálně, že zabiju, okuchám, vykuchám. Už nevím, co dál, no, nebo ty mě. Já mám rým docela. Tady mám kapesníky, takže já tady mám jenom tady mačkat nějaký to kouzlo. Mezi tím se můžu vysmakat. Smakat se můžu. Tak, teď chcípne, že jo? Jo, chcípnu. 13. Dobrý, já si nechci vysmrkat. Tak. To už je lepší, tak. Od teďka bude lepší kvalita videa. Ne, to se asi moc nezmění. Ale já mám. Co mám dělat? Co je to groteskní? To jsou jiný. OK. Jsou nějaký blázni velký. Určitě. Jsou nějaký like boss. Určitě. Tak určitě. Tak. Trochu zeslabím zvuky. Dobrý. Jsou oni, jo. Nejpadají moc silně. Ale tak jako ještě jsem se nepodíval. 12. Ježišmarja, vy dostanete. Tak pojď. Tak pojď. Co to bylo easy? Jeden, co jsme... To už se těším, až budu mít to kouzlo jedovatá aura, ale to myslím, že o té právě, že o té 16. Od 18? No, tak ještě 5 levelů. Nevadí. Tak, dělej. Další tuhej. Tak už máme 3. Tak za to aspoň dostaneme za ten úkol. Nějaký 1000. Jo? Šlo by to a to by nebyl úkol. Jo, úkol teda level. To by level nebyl, ale tak to nevadí. To nevadí vůbec. Ještě nějakých těch 10 minutek videa. Tady mám stát, OK. Mám splněný úkol. Nemám, nic. Tebe si podám, ty se ani moc nezvedneš. Nebo možná se zvedneš, jo, ale tak. Tyjo, hlavně se, že do mě dá tak 2 rány, to říkám. Šup, tak 3, no. Tak si dal 3. A nevím, jestli máte rádi strategické hry. Pokud ano, tak mi to napište do soukromých zpráv a bude vždycky v tu neděli nějaká ta strategická hra. A pokud se vám bude opravdu líbit ta jedna hra, tak ji zařadíme někam mezi pondělí, středu, pátek a neděli. Viděl bych to na to úterý, protože to mám nejkratší ty videa. Takže když tak, kdyby se vám ta hra líbila, kdyby na těch videích bylo hodně lajků, třeba 10, tak bych to natočil. Nebo 5 stačilo by, pro začátek stačí 5. Jo a děkuju za hodně kladné ohlasy na minulý let's play. Vážím si to, myslím, že tam nebyl ani jeden dislike a myslím, že 6 lajků na jednom videu, což je dobrý. Na to, že tam mám 2 shlédnutí, tak 6 lajků. OK. Nevadí, kolik je shlédnutí, hlavně musí být lajky. Ale nic. Tak. Jste mrtví. A v tu neděli, to je překvapení, to vám říkat nebudu. Nebo v jakoukoliv neděli a tak takový dále. Takový ty ostatní blbinky. Že vždycky v neděli budou ty blbosti. Ale ta neděle je nepravidelná. To znamená, že to nebude vždycky. Takže ne každou neděli bude nějaký to speciální video podle toho, jak se mi to zadaří. A nevím, jestli vy ho uvidíte v neděli, jestli ho neuvidíte už někdy v pondělí, třeba ve 2 hodiny. Což se taky může stát. Štváče, jo.
Ty už jsem ale zabil, ne? Počkej, proč mám zabít štváče? Když tady nejsou. WTF, jako. Se mi ale nelíbí vůbec. Tak, teď jsem tě okuchal. Buřiči, a to jsou buřiči. O já. Teď tě podám. To kouzlo se mi zdá, že je zatím nejlepší ta 5, jak mám. Ten pávý protiútok. To se vážně hodí. Ale štve mě furt ty duely, protože ty dvě... Naopak, proti stínový běžci jsem ani jednou neprohrál, to vím. Ale proti knězovi jo, ale to protože jsem, jak jsem říkal, útek z toho. Takže jsem neprohrál, protože vlastně... No to je jedno. Prostě on útek, nebo já útek, já už nevím, ale byl to můj kámoš, takže to udělal, určitě to udělal schválně. To je mi jasný. A bude nějaký speciální díl, který bude PvP a tam budou jenom duely. A bude tam nějaká ta písnička. Třeba tak, jak tam byla minule. Myslím, že to byla tadle, ale nejsem si úplně jistý. Jo, a tak dále. Myslím, že to byla ona. Mi tady spamujou krátkej střih, tady byl. Ale jsem tady zase. Ta písnička, já nevím, jak tady to nějak zmatkovalo tady. No, nevadí. Tak, co za bohyně, ok, tak, už to skoro máme hotový, skoro máme plný ten úkol, no ještě ne, ještě zběsilý. Už to skoro bude. Ještě pár kouzel, už je tu hej, tak. Teď jednoho z toho buřiče, pak buřič a štváč. Mezi nějaký rozdíl? Jo, štváč je lepší, takže jdeme na štváče. Jo, jsem tě omráčil, teď tě zabiju, teď jsem ti udělal řez pod krkem a teď tě odprásknu. Teď ti doufám jasný, je, dobře. OK, když je ti jasný, tak to je v pohodě. A ještě 8 zběsilejch, dobře, tak jo, tak. Rychle. Rychle. OK, tak. Ještě 5. Kdybychom si mohli na sebe nalákat, takže takhle. Aha, tak ne, jsou moc daleko, se mi tím nechce. Ale jako ty už kouzly, no tak to ne, hošánku, to jakože ne. Pojď sem, pojď sem. No jasně, že můžu použít tu schopnost, vidíš, jsem omráčenej. Nejsi, jak to, že Šalás. Nechápu, proč jsem nemohl použít tam tu bojové rukavice. Tady mám věci. Na bojovníka na lukostřelce přestrojení, co to je? Přestrojí se za člena baraku. K čemu mi to jako je vůbec? Já to ale vůbec nechci. Ale jako nechám si to jo. Symbol použij vzorec velmistra. Potřebuji nějaký 16. 65 až 69. A já mám horší, OK, takže. Ale od jakého to levelu? Od 16. Ježišmarja. Tak, ještě zběsilí.
jsou asi ty groteskní. Tak uděláme úkol a bude to tak asi akorát na ukončení videa. Ještě, ale to je Ika, jasně, že to je Ika. Tak já jsem se dostal až sem zase. Zběsilý, pojď sem ty zběsil chat jeden. Je oškliváku jeden. Tam nechci, tam nechoď, tam. Ne, on jde po mně. Pardon. Už mě štveš, Iko, už mě štveš. Jdu od tebe. Protože Iku už jsem zabil. Ale už je ode mě. Konečně. Už je ode mě pryč. Takže ještě dva. Ok, jeden mám už. Tak. Ten samozřejmě zabiju taky. O tom není diskuze. Ještě aby jsem tě nezabil. To by bylo hodně divný. To říkám, zabil jsem tě, hotovo. Úkol máme hotovej. Takže nasedneme na koně. No, na vola. Na bejka, nebo co to je. Počkáme. To bude to docela trvat, bych řekl, než to rozrenderu nějaký ty 2-3 hodiny i dávají na YouTube. No, nevadí. Ta doba. No, nevadí. Já už se asi s váma pro tenhle ten díl rozloučím. No, ještě dáme odevzdat ten úkol. Asi jo. Jo, to je dobrý. Bitva na suchých misijních mapách skončila. Jo, ok, takže úkol jsme odevzdali. Teď. Nové podezření od 14. Až co mám jako dělat teď? Hele, další úkol tamhle vidím. Vidím dáme další úkol. Kde se neschováš úkolem? Kde se neschováš? Tady úkol. Super. Mluvit. Ale počkej. Ty chci zase nějaký ty, že jo? Jasně. Ty chci zase tohle od 12. Gabisova. A pak je Korálova. Jo, takže my v dalším díle doděláme tu remixovou pečeť, za kterou mimochodem dostaneme, doufám, že hodně. 800, to je něco jako, no, to by šlo, takže pro ten díl je to všechno. Doufám, že se na ten díl líbil, pokud ano, dejte like a pokud chcete sledovat moje videa, nemáte mě odběr, tak ho dejte a čau.